Vypracovali jsme se do bodu různé, opíráme to různé. Já teda se omlouvám kolegům, já do bodu různé mám dvě věty, začnu to jednodušší. Chtěla jsem se zeptat, jestli má město nějaký povědomí o tom, v jakém stavu se nachází realizace obchvatu Kralup a jestli jste do případného nějakého územního řízení nebo dávali nějaké připomínky pro třeba lepší napojení Lipčic na ten budovaný obchvat. Jenom se má, pokud dobře si pamatuju, budovat nějak dvou částek, než se bude to přemostění a odpad opravdu kolem města a potom pokračování tý 3/240 dál po Praze, tak v jaké je to fáze. Takže si myslím, že jako obec asi minimálně z hlediska dočení katastru jsme nějakým způsobem zasaženi a jestli jsme nějaké informace k tomu. Tak já jsem se účastnil v loňském roce jednoho zasedání v Kralupech na městském úřadě, který se týkalo této záležitosti. Nebylo to koncipované jako obchod Kralup, ale bylo tam těch věcí, které souvisí s vypadou dopravní situace v Kralupech. Mimo jiné, no a v tuto chvíli nejsou tady na městě doručeny, pokud je mi znám, ale tady jako žádné dokumenty, které by vyžadovaly nějaký konkrétní už souhlasy, ale pokud by tak nastalo, určitě předpokládám, že to není věc pro nějaké rozhodnutí úředníků, alebo pro země předložení zastupitelů. V této věci nepřišla žádná. Jako když aktuálně nic nemáte, ne. Ale jste tady nic neměli. Nemáme nic. Já si vzpomínám, tak naposledy se to řešilo na úrovni nějaké kraje, než nastoupil hejtman Davidra. Vůbec jako nebudu komentovat některé výkřiky, kde v souvislosti s tímto někdo se jako třeba domáhá odvoláním se na tyto záležitosti, chce získat nějaké další výhody třeba, které s tím souvisí, třeba prostory na ukládání země, nebo tak, čili zatím nic jsme o tom nejednali, nic jsme nepovolili, nic. Stačí, děkuji.